Problém je v tom, že většina chorob vzniká ze stravy. Většina civilizačních chorob. Teď nemluvím o úrazech, ano. Mluvím o civilizačních chorobách. A lékaři mají 5 hodin výuky o stravě, o výživě, během 5 let studia. Vy ženy, anebo muži, kteří se zabýváte výživou, vaříte doma a podobně, tak víte většinou o výživě víc než lékaři. Takže lékař není ta správná osoba, které bychom se měli ptát, pokud ty choroby vznikají z jídla.